Ahoj, my vás zdravíme s Melinkou. A kde to jsme, Melánko? Jsme v dinoparku. Ano. Koukáme se na dinosauři. Tak se můžete podívat s náma, jak to tady vypadá. Ahoj. A příjemnou prohlídku. Zamávej a řekni ahoj. Ahoj. To je Zdeněk a Melánie. Čau. Takže to jsou dinosauři. U vchodu ty tady na nás takhle čekají. Hejbou se, no. Ale teď se nemusí bojit dinosaurů. No, já nevím, proč se bojí. Teď on nic nedělá. Tady ty se asi nehejbou. Ne. Tady ty asi nebudou hejbací. Pane dinosaure. Pane dinosaure. Thank you.
má obrovský drápy. Já se bojím těch drápů. Drápy ti nic neudělají. Tady má vajíčka. To mají vajíčka. To je ta z pohádky, že jo? Jo, myslíš? No, protože to je stejný ten dinosaurus. Fakt. A on má stejný vajíčka, podívej. No jo.